Plníme sen čavovy z ulice. Tohle je Petr Kuštár, ten jede bombice. Všichni znáte příběh o Peťovi, o Denise, my bouráme ty hranice. Takže plníme sen čavovy z ulice, že jo? Je to o Peťovi, že měl ten sen, je z ulice. Petr Kuštár, ten jede bombice, to každý ví. Že jede bomby. Že bouráme ty hranice, tak to bylo myšleno tím, jakoby, že se Peťa změní. A že dokáže něco, jakoby. Že jsme prostě zbourali hranice tím, jak ho odsuzovali a že se ukáže v něj jiném světle, jakoby. Poslouchej tenhle rap, jestli máš problém, more, tak to vyřeš teď hned. Holky se hejbou, holky to vidí, každá čajka na nás čumí, oni ví, že to není jen tak, cizinci vypouští oheň jak drak. A je to celý myšlený v tom, jakoby, že když půjdeme do klubu, kamkoliv, tak taková ta menší provokace, jakoby, aby že jakoby holky, aby na to koukali, co si ty kluci vůbec jakoby o sobě myslí, že na nás jakoby koukají, i když ví, že to je pravda, že stejně na nás koukají, víš, když někdo přijde, to je klasika. A pak je tam neděláme poděly, víš jak. A vlastně naše celá cesta, jakoby cizinci, si zakládají na tom, jakoby, že nejdeme takovej ten styl, že bychom dělali poděly, nebo jakoby, víš, že jsme jako legal prostě. Oh, ona chce být se mnou. Oh, oh, rychle jde za mnou. Oh no, musím jí rychle namotat, ale ona je jak slow-mo. Ej, my dva spolu tančíme pomalu. Tvoje slova poslouchám pěkně pomalu. A tvoje ho, nechám si dík. Musím zapomenout, abych mohl nechat jít. Oh, oh, ona chce být se mnou, to je jasný. Víš, že chce být prostě se mnou. Oh, oh, rychle jde za mnou. Oh no, musím jí rychle namotat, ale ona je jak slow-mo. Že jí to strašně trvá a já nerad čekám. Takže jakoby rovnou na věc. My dva spolu tančíme pomalu, většinou rád tancuju s holkama. A je mi jedno kde, jak a tak, takže prostě to mám rád. Tvoje slova poslouchám pěkně pomalu, vždycky naslouchám holkám, takže aby to věděli. Mi rodilo mange penel, tu nasalači, tu džate kere. Takže mi rodilo moje srdce, Mange Panel mi říká, tu nasa lači, ty nejsi dobrá, tu džate kere, ty jdi domů. Každá z vás, poslouchejte můj hlas, nikdy nebudu tvůj, takže máš čas. Nikdy nebudu tvůj, takže máš čas. Nikdy nebudu tvůj, takže máš čas. Nikdy nebudu tvůj, takže prostě máš čas, frérko. Nic jiného bych neřekl. Pán Angels a Billy BMW. Když přijde rakis, nikdo ho nikdy nepřehlídne. Vždy do stylu oblečený, jsem čavo, co je krásně černě opalený. Jsem jako zakazaný ovoce. Cípáš i po roce, neskryješ ty emoce. Chápu tě, z lásky plná čajka. Je mi jedno, jestli jsi kaji, ciganka nebo tajka, yeah, yeah. Tak začátek je tam vlastně Palm Angels a Billy BMW. Palm Angels, protože mám tu značku rád, a Billy BMW, protože mám Billyho Bavoráka. Je tam vlastně, že když jakoby přijdu do klubu, takže mě nikdo nepřehlídne, což je zase pravda. To je taková jakoby provokace tím, jakoby, že jsem cigán, tak jakoby, že prostě černý opálený. Nechci tě, i když to prdelí, třesej zábytě. Jednou si raketa, po druhýho, ty na mě neuděláš pondělča jenom. Nestydím se, bobavím se, peníze nejsou problém, na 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 na. Je mi jedno, co se stane, stejně mě z vás nikdo nikdy nedostane, na na. Přijdeš do klubu a holka, i když prostě víš, že se umí kroutit, že je pěkná, tak jí prostě nechceš, protože je to nějaká hou, víš co, takže tak. Jsem tak habidu, není problém, tak já přijdu, habibi, habibi, taleny, taleny. To takhle vzniklo, to Míša všechno vystudoval, on to poznal na oči, že jsem si zažil strach habidu a jsem si to zažil. Jo, takže je to všechno podle skutečnosti. Není problém, tak já přijdu. Já jsem přišel. Habibi, habibi, to jsou ženská, ne? A taneny, taneny, že mám rád tanec, když tancuje. A když se moc kroutí, tak si furt říkám, že není dobrá. Ale stejnak je skvělá. Není problém, já bych řešil všechny peníze. Praze, Praze, to jsme. To jsem já, kunšty, pranky a raky. Mí pranky a raky. Takže Prahu mám rád. Tady jsou skvělí lidi. A že v Praze to jako, aby viděli, že jsme, aby jsem se dostal nahoru, hlavně Míšu.
a hlavně, že aby v Praze věděli, že jsem se zažil a že tady byl ten Jackson, ty Praze. Tak to jsou kluci. Ty kluci, co mají srdce. A co mi pomohli v tom. Zdravím všechny magáčky, bo já chci to soukromě si zatancovat a ne, že za mnou budou čekat v kalhotkách a tady to. A víte, co to je pro mě? Teď jsme lidi, ne? Splnil se mi sen, že budu konečně ten Jackson a jdu na tu plastiku. To bude Praha nebo Plzeň, obličej chci. A teď jsem pochopil, že drogy nikam nevedou. On mi hodně ublížil. Můj tatínek to ví, jak mi ublížil a těším se na tu změnu obličeje. Proč vlastně je nosíme roušku? Proč vlastně měl Jackson? Vidíte, že protože málo lidí za ním brečelo. Čína to asi pochopila, proč to má udělat, si myslím já. Už mi neublížujte, jinak už se nevrátím a odejdu do Ameriky.